Čauky, já vás vítám u nového videa a dneska tady mám přečteno za únor. A v únoru já jsem přečetla 6 titulů. Tady můžete jich vidět 5, jeden jsem četla v PDFku, takže ten tady nevidíte, ale povím vám o něm taky. A myslím, že je tady docela zajímavý průřez žánry, takže si myslím, že tady najde něco, nějaký tip na knížku úplně každý, takže se na to jdeme podívat. První knížkou, kterou začnu, je detektivka od Michaely Klevisové Dům na samotě. Tohle je třetí knížka od autorky z té jako série s Josefem Bergmanem. I když oni na sebe ty knížky úplně nenavazují, takže nemusíte číst po pořadě, ale já vám to doporučuji, čte se to velmi dobře, takže za mě super. Knížka mě bavila, ale já ještě než se pustím do recenze tohohle titulu konkrétně, tak vám chci úplně na začátek říct, že dneska, kdy vychází tohle video, tedy 6. března, jde na ČT1 premiéra filmu Dům na samotě. Přímo tohodle příběhu, který byl nově sfilmován jako jediný z celé té série nebo z celé té edice těch knížek. Takže se na něj dneska můžete podívat, nebo jste se na něj mohli podívat. Doufám, že tohle video vydávám trošku dřív a že ho stihnete ještě. Já se na to nemůžu dočkat, protože ty ukázky vypadaly skvěle, herecké obsazení vypadá taky dobře, takže já doufám, že to bude fajn. Já strašně doufám, že to bude fajn. Tenhle příběh se odehrává v takové malé vesničce, kousek za Prahou, kousek u Berouna. A hodně se to točí okolo dostihů a stájí, protože tady v té vesničce právě máme stáje. Máme tam i bohaté majitele koní, kteří v těch stájích trénují a jsou tam ustájeni. Ale máme tady jako mraky dalších postav. Máme tady holčinu, která koupila se svým přítelem mlýn, starý mlýn, ale potom ho vyhodila z toho mlýna a žije tam teďka sama. Máme tady právě tu rodinu, která v tom mlýně žila dříve, což jsou teďka ti majitelé těch stájí. A je to celé takové jako hodně, hodně propletené, ty vztahy v té vesnici se tam řeší hodně. Já bych dokonce řekla, že spíš mi to připadalo jako thriller, protože vy to vidíte z pohledu těch zainteresovaných postav právě v té vesničce a kapitol z pohledu Josefa Bergmana je tam velmi málo. Takže je to spíše takové jako thrillerově laděné, ale ono to tomu dodává neskutečný jako šmrnc a švih a prostě čte se to skvěle, čte se to velmi svižně. A zajímá vás, jak to dopadne. A musím říct, že já jsem měla několik teorií. A myslím, že tak jako ve třetině té knížky jsem si říkala, aha, tak já už asi vím. Tak nevěděla jsem. Fakt ne. Myslím si, že by vás tahle knížka mohla bavit, že je to zase něco trošku jiného, i pokud čtete normálně třeba jenom romantiku a takhle a váháte, jestli se do těch detektivek pouštět, tak já si myslím, že Michaela Klevisová je za mě minimálně záruka kvality. Takže já si myslím, že se vám ta knížka bude líbit. Co mi připadalo hodně zajímavé, je to, že vlastně vy tím, že sledujete ten příběh z pohledu zainteresovaných postav do toho přímo k tomu vyšetřování, tak vy vlastně kolikrát jako víte víc, než vědí ty kriminalisté. A jako vidíte, jakým způsobem se ti kriminalisté snaží dopátrat tomu, co vlastně vy už víte. Je to velmi zajímavá věc, kterou si nepamatuju, že bych někdy u nějaké detektivky takhle četla. A fakt mě to baví. Fakt mě to bavilo. A bavilo mě i to, že se během kapitol střídají vypravěči. Takže vy máte jako kousíček od tohohle, pak se k tomu zase vyjádří Josef Bergman. A je to takové jako hodně roztrkané a jo, já už se těším na další díly a doufám, že se letos dostanu k tomu, že si je přečtu už úplně všechny, včetně třeba Prokletého kraje, což je standalone, který je vlastně jakoby úplně mimo celou tady tuhle tu řadu, ale mám z toho radost a jsem ráda, že jsem si konečně našla čas na ten třetí díl. Takže za mě super a nezapomeňte na to, že dneska vychází teda ta premiéra filmu, takže tak. Další knížkou, kterou jsem měla rozečtenou už pěkně dlouho, je knížka Saturnin se představuje. Já jsem tuhle knížku totiž měla jako takovou metro záležitost. Teda, když jsem jela někam metrem, tak jsem si ji brala sebou, protože ona je útlonká, zároveň je v hardbacku, takže jsem ji úplně jako nemusela zničit v tom metru. Ale tím, že jsem teďka vůbec nikam nejezdila, tak jsem prostě si řekla, už ji konečně musím dočíst. Za mě Saturnin se vrací a Saturnin zasahuje byly daleko lepší knížky, což byly vlastně ty první dva díly, nebo lépe řečeno, vy máte Saturnina, toho oficiálního, originálního, původního, jedinýho a potom Miroslav Macek napsal taková jako pokračování. Právě Saturnin se vrací a Saturnin zasahuje. Já jsem obě dvě ty knížky četla, moc se mi líbily a bavil mě ten humor, který je hodně podobný tomu původnímu Saturninovi. A tady mám pocit, jako kdyby autorovi už trošku docházela šťáva a je tam hodně takových jako ohraných vtipů a vlastně jsem v tom neviděla to původní kouzlo toho Saturnina, ale i těch dalších dílů, které se mi jako líbily, tak tady mě to nějak prostě asi nezasáhlo a úplně mě to nechytlo. Takže za mě, pokud jako máte rádi Saturnina, tak zkuste ten žlutý díl, Saturnin se vrací, a to mám prostě podle barev vždycky. Ale za mě tady tohle asi můžete minout, takže asi tak.
Tak a než se vrhneme do Young Adult nebo New Adult fantasy a contemporary, tak tady mám ještě jednu historickou romantiárnu. A jak jinak než Bridgertonovi. Tentokrát je to druhý prequel z těch čtyř, který se jmenuje Falešná manželka. A já musím říct, že jsem se to strašně užila. A že jsou to zase ti staří dobrý Bridgertonovi. Protože Falešná manželka je to prostě zábavný příběh o holce, která zjistí, že jí, vlastně její bratr ve válce se ztratil a jede ho do té Ameriky hledat, protože nevěří tomu, že by jako zemřel a prostě chce ho najít a chce vědět, že je všechno v pořádku. Nicméně místo svého bratra tam narazí na jeho nejlepšího přítele, který je v nemocnici a je v kómatu a ona se o něj začne starat. Nicméně oni k němu nechtěli pustit a ona začala prohlašovat, že je jeho manželka a že ji k němu rozhodně mají pustit. Takže on se probudí do toho, kdy ona mu tvrdí, že je jeho manželka. On si nepamatuje poslední 3 měsíce a on jako na tu hru přistoupí, nebo ne na tu hru, on tomu začne věřit, že ona je jeho žena. A vlastně je mu strašně líto, že si nepamatuje, že se vzali, že se znají a podobně, ale oni si tak jako dopisovali předtím, takže jako něco málo o sobě ví a je to prostě vtipný a bavilo mě to. A bavilo mě i to, že ten příběh se vlastně odehraje během pár dní, ale zároveň během těch pár dní i jako skončí. Protože my jsme tady měli spoustu příběhů, kdy hlavní hrdinové se na konci pohádali a pak trvalo třeba půl roku, než jako si to teda vyříkali a nějak to dali dohromady. Nicméně tady se mi líbí, že se to prostě vyřeší hned a takhle to má být. Takže za mě Falešná manželka můžu doporučit, líbilo se mi to a myslím, že by vás to mohlo zase bavit. A co jsem koukala, tak druhá řada na Netflixu Bridgertonově by měla být snad někdy v dubnu nebo v květnu. A já už se na to nemůžu dočkat, protože příběh o Antonem mě bavil v té knižní podobě moc, takže za mě super. A Falešnou manželku taky doporučuju. Další knížkou, kterou jsem četla, je knížka Medovník s pepřem, což je knížka od Adrianet, mojí kamarádky z Brna, která je neskutečně šikovná duše. Ona dělá takové náhrdelníky, jako takové topy z perel a z kamínku a vypadá to prostě nádherně, je to úplně úžasný. Takže za mě umělkyně, kterou já jako obdivuju a tímto tě Adri zdravím. A Adri se rozhodla, že ale bude věnovat teďka veškerou svoji energii a sílu psaní. A napsala knížku Medovník s pepřem. Medovník s pepřem je New Adult já nevím, jestli romantika, spíš bych řekla asi satira, protože ono je to teda samozřejmě o lásce, ale o takové nešťastné lásce, o dost nešťastné lásce. A je to ale takovým jako humorným stylem psané. Nevím, jestli to úplně sedne všem. Já třeba úplně nejsem fanoušek tady toho žánru, takže já úplně to contemporary, zvláště to contemporary, jak už z českého prostředí, tak a především z toho prostředí lidí, kteří jsou vlastně úplně jiný než já. Teď to zní asi jako divně, ale takhle, já jsem třeba nikdy nebyla na party, nepiju alkohol a vlastně neznám takové to, jako že jdeme do parku si dát skleničku nebo takhle, nebo jdeme po divadle si dát pivo, to je pro mě jako totální sci-fi, takže já vlastně úplně nemám k tomu ten vztah, tudíž mě to v té knižce nějak jako nechytlo, nicméně věřím, že tady bude spousta z vás, kteří to máte třeba podobně jako Adri a teď nechci říct, jako, že se umíte bavit, ale z vašeho pohledu třeba jo, já se bavím trošku jinak. Tak se na to mrkněte. Je to knížka o nešťastné lásce, kdy hlavní hrdinka Adri, protože víceméně je to biografický román, je zamilovaná do svého nejlepšího kamaráda a on pravděpodobně nějakým způsobem do ní, ale nejsou schopni prostě to nějakým způsobem vyřešit a překlenout tu propast, která mezi nimi vzniká tím, že ví, že by si spolu neměli nic začínat. Je to takové to, já s tebou nechci být, protože tebe nejsem hoden, ale vlastně je to prostě strašně zamotaný. Ale musím říct, že tím, že Adri znám a tím, že mě jako zajímá jako člověk, protože vím, co má za sebou a fascinuje mě to, kam se dostala a co všechno dělá, tak mě ta knížka prostě hrozně fascinovala v tom, že já mám pocit, že teďka jí znám jako daleko lépe, než znám polovinu lidí ve svém okolí, ve svém blízkém okolí. A přišlo mi to chvilkama takové jako až zvláštní, nicméně strašně mě ta knížka tím bavila, takže já úplně nevím, jak tohle mám shrnout. Asi takhle. Nebyl to úplně můj žánr, takže normálně bych tu knížku odložila. Asi, pravděpodobně. Ale tím, že Adri znám a tím, že mě zajímalo, co se stane dál a jak se to vyústí a jestli to bude mít nějaký závěr, který mi třeba něco dá nebo tak, tak jsem to dočetla do konce a jsem ráda, že jsem to dočetla do konce. Takže asi tolik k tomu. Myslím, že je to knížka, která by mohla sednout spoustě z vás, kteří se v tom najdete, kteří máte nějaký podobný romantický vztah k někomu, kdo
si třeba myslí, že vás není hoden, kdo vás odmítá, ale ve výsledku vy cítíte, že i on k vám něco cítí a je to prostě složitý a je to prostě zamotaný. Tak si myslím, že zkuste tuto knížku a třeba najdete nějaké rozuzlení v tom, jak pokračovat dál ve vašem osobním životě a vztahu. Takže asi tak. Nicméně je to satira, takže je to celou dobu vtipný. A je tam spousta jako narážek a spousta metafor a takhle, takže myslím, že vás to bude bavit i stylem psaní. Takže mrkněte se na to, uvidíte. A ještě jednu věc k tomu chci říct, a to je ta obálka. Protože tu obálku dělala moje druhá kamarádka z Brna. Andrej a Adélka už jsou díky bohu taky kamarádky, takže já jsem ráda, že to tak jako, se to tak jako propojuje. A Adélka je taky neskutečný člověk a neskutečně šikovná osoba, tvořící osoba. A já budu hrozně ráda, když Adélku podpoříte. Já vám když tak dodám Instagram jak Adry, tak Ádi. A můžete je obě dvě podpořit, protože jejich tvorba mě fakt jako neskutečně baví. A těším se na to, co dalšího nám ukážou, co dalšího nám předvedou. A s tím souvisí ještě jedna věc, a to je, že Adry napsala i fantazii, která bude vycházet, jmenuje se Aimé a já se na ní nemůžu dočkat. A myslím, že to bude to, co mi sedne konečně, protože já miluju tu fantazii. Takže doufám, že to bude ončo a těším se na to, takže tak. Tak a tím plynule přejdeme na další fantazii, tentokrát dospělácké fantazii, ne Young Adult, ani New Adult. Je to knížka Železný vlk od Siri Petršen. Já autorku zbožňuju. Tady vám dám někde fotečku, protože já jsem byla kdysi dávno na autogramiádě a besedě s ní, která probíhala v Doxu a byla úplně úžasná a mám od ní tenkrát podepsané Odinovo dítě a ta autorka je neskutečně laskavá a hodná a otevřená a taková nadšená pro věc a opravdu z ní máte neskutečně krásný pocit. A teďka vychází nová série, která se jmenuje teda Železný vlk, ale přečeno ta série se jmenuje Vardary, ale první díl je Železný vlk. A já jsem nesmírně šťastná, že mě ten první díl nesklamal a že byl stejně dobrý jako Odinovo dítě a že mě to prostě zase chytlo. I když stejně jako u Odinova dítěte, máte vždycky takových jako prvních 100-150 stránek, než se chytnete a než vám začne vlastně ten svět jako zalézat pod kůži a vy se v něm začnete orientovat. Vždycky to chvilku trvá, protože Siri Petršen vystavuje úžasné světy, které fungují trošku jinak než ty naše a tudíž je jasné, že chvilku trvá, než je pochopíte. Ale za mě teda Železný vlk, jo, jo, bylo to super. A hrozně se mi tam líbila i ta alá romantická linka. Stejně tak se mi tam líbilo vystavení toho světa, kdy tam to vlastně funguje tak, že máte takové malé městečko a malé nějaké ostrůvky, mezi kterými se můžete pohybovat pomocí vlčí krve. Máte tam takové portály v každém tom městě a když projdete portálem, který se naplní tou, nebo naplní, který jako prostě funguje nějak skrze tu vlčí krev, tak můžete projít do portálu v jiném městě. Tudíž super rychlý cestování, doporučuji všem. Nicméně, hlavní hrdinka Juva, která je potomkem krvespytkyň, které vlastně umí číst z krve a umí vám říct něco jako věštkyně, jo, dejme tomu. Prostě dej mi ruku a já ti řeknu, co tě čeká. Tak ona tímhle tím strašně pohrdá, protože vidí, že ty krvespytkyně to dělají spíš tak jakože na oko a pro peníze a moc tomu jako ve výsledku nevěří ani oni, ani ta Juva. A Juva se teda rozhodne, že se stane lovkyní a bude lovit vlky. Protože samozřejmě ty vlci jsou potřeba, nebo lépe řečeno ta vlčí krev je potřeba proto, aby se dalo procházet těmi portály, takže je to velmi ceněná komodita. No a Juva teda chce být tou lovkyní, nicméně jednoho dne za ní přijdou, že její matka je nemocná a že ona by se měla vrátit do toho jejich rodinného sídla a tam potká svoji sestru, která je mladší než ta Juva a ta sestra chce zaujmout to místo té jako hlavní krvespytkyně, té jako té dědičky té matky a bojí se, že ta Juva jí to bude chtít vzít. Je to prostě hodně zamotaný příběh, hodně komplexní příběh. Ale věřím, že stojí za to se do ní pustit a všem vám ho nesmírně doporučuji. Takže za mě toto byla jedna z nejlepších knížek tohoto měsíce, protože je komplexní, je plná zajímavých charakterů, je plná zajímavých zvratů a prostě mě to nesmírně bavilo. A jsem jako fakt, mě úplně spadnul kámen ze srdce, že to bylo stejně dobrý jako Odinovo dítě a že nejsem zklamaná, protože já Odinovo dítě zbožňuju a trošku jsem se tady bála, že jestli ta autorka dostojí tomu, jaký standard nastavila a jo, a ještě ho předčila, je to ještě lepší než Odinovo dítě, takže za mě boží, boží. Ještě se mě hodně lidí ptalo, když jsem to sdílela na stories, že to čtu, jestli to nějak navazuje na Odinovo dítě. Tak řekla bych, že ne zatím, ale má to jakoby stejný svět, odehrává se to ve stejném světě, takže je možné, že se tam třeba někde něco jako protne s Odinovým dítětem, ale zatím, aspoň teda já jsem to tam nenašla, takže za mě zatím ne.
Ale je teda pravda, že já už si moc Orinovo dítě nepamatuju tím, že jsem ho četla asi 4 roky nazpátek, tak, takže tak. Ale teda Železného vlka, za mě jedno velké doporučení tohoto měsíce a jsem nadšená, jsem fakt nadšená. Tak a pak tady mám poslední knížku. A já jsem doufala, že se to letos nestane. A že já vůbec nebudu mít vlastně co točit na konci roku ohledně těch zklamání knižních. No, bohužel, bohužel je to tady. Myslím, že nejhorší, suverénně nejhorší kniha letošního roku je tady. A to je knížka Bohové a monstra, což je závěrečný díl knížky Holubice a had. Jak asi víte, tak já jsem byla nadšená z prvního dílu tak moc, že dokonce mám vzadu anotaci, lépe řečeno takovou větičku. A byla jsem prostě uchvácená postavama, dějem, vším. Geniální to bylo. Pak vyšel druhý díl a já jsem si říkala, autorka, podle mě to autorka nenapsala. Podle mě to je nějaká fanfikce, která omylem vyšla jako prostě jako real kniha a tam bylo všechno špatně. A doufala jsem, že třeba ten třetí díl by to mohl zachránit. Tak ne. Za mě teda ne. A chybělo mi tam spoustu věcí a i když to nebylo za mě tak špatný jako ten druhý díl, tak furt to prostě nemělo na tu jedničku ani jako z rychlíku, prostě to ani tu jedničku nepotkalo a ani to nepotká tu jedničku v mojí knihovně, protože já se budu obou dvou těch knížek zbavovat. Já si tam nechám jenom ten první díl a budu stejně jako u Diabolika předstírat, že to byl standalone a že se to pokračování vlastně nikdy nekonalo. Protože tohle je fakt hrozný. Jakože, fakt jo, mě to moc mrzí. Ani nevíte, jak mě to mrzí. Ale je to knížka, která je strašně utahaná, nikam to neocípá, furt se to točí v takových kruzích, furt tam je to samé, je to předvídatelné. Já nevím, jak tu frustraci jako líp vyjádřit, ale asi to chápete. Asi možná to pochopíte i skrze to, že jsem to četla 3 týdny. 3 týdny. 3 týdny. Jednu knížku. To většinou za tu dobu jich mám, i 10 bych jich zvládla, protože čtu rychle a baví mě to a když mě chytne nějaký příběh, tak nejsem schopná se od něj odtrhnout a čtu si prostě až do rána. Tak tady, to bylo každý večer. Tak pojď, aspoň jednu kapitolu. Aspoň jednu. Musíš to dočíst. A teďka už si říkám, nemusíš to dočíst a už nebudu dočítat tyhle knížky, protože já jsem furt doufala, že třeba ten konec mě z toho nějak jako dostane, že to bude fajn. Tak ne, tak prostě ne. I když teda musím uznat, že poslední kapitola mě trošičku dojala, ale jenom trošičku, a to spíš z toho důvodu, co se mi jako dělo v rodině minulý rok, tak jsem si to na to nějak asi napasovala a bylo mi z toho trošku smutno. Nicméně, za mě ne, fakt ne, fakt ne, já nevím, ne, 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 nepouštějte se do toho a ne. Dejte si ten první díl jako standalone, pokud jste ho ještě nečetli. A pokud už jste ho četli, tak já vám fakt nedoporučuji zkazit si tu sérii tímhle tím pokračováním. Ani tím, tou dvojkou, ta byla ještě horší. Ale teda za mě zklamání škodu. Takže tak. Tak jo, to by bylo pro únor všechno a pro toto video taky. Já doufám, že jste načerpali nějakou inspiraci, že si třeba přečtete Železného vlka, což je za mě perfektní fantasy, který vám doporučuji, i pokud nemáte rádi fantasy a hledáte nějakou knížku, která je prostě dobře napsaná a má výborný svět a výborné postavy a výborný děj, tak prostě Železný vlk. Jakože jestli si z tohohle videa odneste jednu knížku, kterou neměníte, tak je to Železný vlk. A druhá je teda za mě Dům na samotě od Michaely Klevisové. Ještě jednou připomínám, že dneska večer bude premiéra filmu a já se na to nemůžu dočkat, takže tak. Tak jo, doufám, že jste si dnešní video užili, doufám, že jste načerpali tady nějakou inspiraci, doufám, že mi když tak jdou do komentářů napíšete, jestli už jste nějakou z těch knížek četli, jestli na ní máte stejný nebo jiný názor, všechny jsou v pořádku, všechny jsou v pořádku. A budu moc ráda, když tohle video podpoříte lajkem nebo odběrem tady někde v tomhle místě dole. Tak jo, budu se na vás těšit u dalšího videa a do té doby se mějte teda v rámci možností krásně. A ještě jsem chtěla říct jednu věc a to je, že pokud vás ta aktuální situace, která se odehrává ve světě, se mílá víc než jako zvládáte, tak se nebojte říct si o pomoc a nebojte se zavolat jak už na linky, které byly teďka zveřejněné s psychologickou pomocí, tak třeba se ozvat nějakému psychologovi a prodebatovat to s ním, ale mluvte o tom a snažte se prostě o tom nemlčet a nespracovávat si to jenom sami v sobě, protože kolikrát se člověk pak strašně zaciklí a není schopen se z toho už vůbec dostat potom sám, takže nebojte si říct o pomoc. Myslím, že to bylo v knížce Chlapec skeptek, Liška a kůň, kdy se tam koně ptají, co nejodvážnějšího kdy udělal a on říká, že to bylo říct si o pomoc. A já s tím naprosto souhlasím, takže buďte odvážní a no,
Držte se. Držte se všichni a myslím, že není asi co jiného k tomu dodat, no. Tak jo. Takže já vám ještě jednou děkuju, že jste strávili dnešní večer u tohohle videa, že jste třeba načerpali inspiraci, trochu se odreagovali, zase jste třeba načerpali nějakou sílu, ze které potom budete moct čerpat. Tak jo. Takže to bude všechno a čau kipa.